Dobrý den. Všechny vás zdravím a zvu vás na cestu po krásných baltských městech. Tentokrát se s námi můžete podívat na perly, které leží na pobřeží Baltského moře, a to na Gdaňsk, Sopoty, Gdyni a následně si uděláme i výlet na poloostrov Hel. Cesta autem byla pohodová, pouze s jednou mýtnou branou. Ubytovali jsme se kousek od centra ve městě Gdaňsk, které leží na severu Polska. Gdaňsk má bohatou historii, měl sto lze považovat za kolébku polské svobody a kromě krásného centra má město i velký námořní přístav. Město vám nabídne krásnou architekturu, písečné pláže, příjemné kavárny a restaurace, kde můžete ochutnat skvělé místní speciality. Prvním takovým typem je v Gdaňsku nádherné nábřeží, které vede kolem řeky Motlavy, při níž narazíte na jeden z hlavních symbolů města, a to středověký jeřáb sloužící pro nakládku lodí, takzvaný zuraz. Jedná se o historickou a architektonicky naprosto unikátní budovu. Dále řeka se rozlévá do dvou ramen a vytváří tak krásné scenérie plné památek. Nejznámější jsou zde gdaňské brány, pocházející převážně z 15. a 17. století. Ocitáme se již na dlouhém náměstí v centru historického města, které bylo založeno ve 13. století jako hlavní obchodní čtvrť. V samotném středu stojí Neptunova fontána ze 17. století, která se řadí mezi nejznámější gdaňské památky. Je považována za mistrovské dílo rokoka a říká se, že z ní kdysi tekla slavná gdaňská vodka. Náměstí a ulice zde se také označují jako Královská cesta. Něco malého k zakousnutí a vydáme se do víru nočního života v Gdaňsku, který je zde opravdu bohatý. Samotné město je synonymem pro podniky s živou hudbou, koncerty pod širým nebem, pivovary, kavárny, vinárny. Vše umocňuje krásné večerní osvětlení a procházky jsou zde opravdu romantické. Noční život je tady bohatý a každý si najde to své. Zde právě platí heslo, že spát se jde až ráno. Vzali jsme si vlastního průvodce po Gdaňsku a vřele to doporučuji všem, kdo se chtějí dozvědět více o historii města a navštívit zajímavá místa. Měli jsme štěstí na průvodce, který se nám věnoval přes 2 hodiny a projel s námi Gdaňsk. Dostali jsme přehledné informace o historii města a tipy, co kde navštívit. S průvodcem jsme vyjeli na kopec zvaný Gora Gradova, který se pyšní historickými objekty na ploše více jak 20 hektarů a k vidění jsou zde soubory zachovalých vojenských opevnění a bunkrů, jejichž počátky se datují až do roku 1655. Po Gdaňsku jsme navštívili přímořské letovisko polského trojměstí, a to Sopoty. Jde o lázeňské město a jeho největší atrakcí je bezpochyby dřevěné molo. Procházka po něm nabízí nádherné výhledy na Baltské moře a krásné dlouhé pláže. Molo bylo postavené v roce 1827 a je dlouhé 511 metrů, čímž se řadí mezi nejdelší v celé Evropě.
Lázeňská turistika se zde provozuje již od 16. století a největší boom město zažívalo před první světovou válkou. Kromě historie zde najdete nespočet restaurací a barů s výbornou místní kuchyní. V Gdaňsku vás upoutá modernistická stavba, jejíž velká část se nachází pod zemí a právě zde můžete navštívit muzeum druhé světové války. Muzeum mapuje nejhorší činy 20. století. Audioprůvodce je zde i v českém jazyce a měli byste si vyhradit minimálně 2 hodiny času na prohlídku i více. Ani my jsme neodolali plavbě historickou lodí, která s námi plula na poloostrov Westerplatte, kde oficiálně začala druhá světová válka. Plavba lodí byla velmi příjemná, s krásnými výhledy a hlavně byla komentovaná. Poloostrov Westerplatte je koncipován jako památník na volném prostoru. Kromě pomníků obránců zde najdete i rozvaliny bunkrů a zbytky polské kasárny. Celým poloostrovem vás provede naučná stezka. Přijíždíme na poloostrov Hel, kde najdete dlouhé písečné pláže, jejíž břehy omývají Baltské moře a Potský záliv. Jde o 35-kilometrový pás pískových dun. Dostat se zde můžete trajektem, výletem lodí nebo autem jako my přes Vladislavovo. Helský poloostrov není poloostrovem v pravém smyslu, jedná se o takzvanou kosu, která vznikla postupným spojením několika ostrůvků při pobřeží Gdaňského zálivu. Naše první kroky vedly do Focaria, kde je i mořská biologická laboratoř, která se zaměřuje na výzkum baltské fauny a zachraňuje tuleně. Součástí Focaria je veřejné akvárium. Vyplatilo se najmout si průvodce, díky kterému jsme se dozvěděli vše o Helu a zavezl nás na zajímavá místa, jako je například jeden z majáků, který má přes 40 metrů a jeho světlo je vidět na vzdálenost až do 36 kilometrů. Dále zde najdete Muzeum obrany, které se pyšní největšími statickými děly na světě. Samozřejmě je tady spousta restaurací, kde ochutnáte skvělé jídlo a úžasné ryby. Cestě jsme neodolali, nabízeli rybičky uzené. Tak jsme si tady udělali takový bufet v autě. Krevetky už jsme, prosím, spapali. Byly vynikající, že? Tady bude smrdět, bože. Já ti řeknu, že se tady nacházím po 34 letech. Kdy jsem tu byla poprvé. A kdeže se to nacházíme? No přece v Gdyni. Kousek od mola v Gdyni jsou zakotveny 2 lodě, které stojí za prohlídku. Bliskavica, kterou jsme navštívili, je vojenský torpédoborec. Loď byla nasazená ve druhé světové válce a účastnila se řady operací. Dnes je zde muzeum. Navštívili jsme také vyhlášené oceanografické muzeum, které je na konci mola. Muzeum bylo otevřené v roce 71 a opravdu stojí za návštěvu.
Poslední korunou tohoto výletu se stal křižácký hrad Malbork, který je největší gotickou stavbou na světě a největším hradem z cihel. Můžete zde strávit celý den. Prohlídka hradu vám odhalí různé příběhy historie, a to díky audioprůvodci v českém jazyce. Hrad Malbork nechal postavit řád německých rytířů kolem roku 1274. Později byl sídlem polských králů. V interiérech hradu se nachází muzeum s historickými sbírkami. Jenom návštěva vnitřních expozic vám zabere asi 3,5 hodiny, takže si udělejte dost času na prohlídku. Jinak to bylo krásné ukončení našeho putování. Objevili jsme nádherná přímořská města s bohatou historií a skvělou mořskou kuchyní.